příběhy o lásce jsou všechny na jedno kopito. Šťastný začátek a nešťastný konec. To můj příběh je docela jiný. Už samo moje narození, bez maminky, bez tatínka. Tak tohle jsem já, moje první fotografie. Vy jste leželi na dečce, kopali pěkně nožičkama, jenomže já jsem neměl žádné nožičky, já jsem měl jenom hlavičku. Pravda, takovou temperamentní. Ale to předvíhám. To jsem totiž ještě pořád nebyl živ. Až za chvíli to udělalo. Cvak! A já byl na světě. Jedno. Měl nějaké děti? 5:17. Kolik je hodin? 5:17. Buď statečný, synu, za chvíli budeš stát před tváří pána našeho a panny Marie. Vůbec na ní nemám chuť. Chcete ještě naposled cigaretu? Pane, to byla krása. Sice trochu zima, ale ptáčkové zpívali a ta vůně. Tak tohle je ten svět. Podle paragrafu... A on je rovno jich osaknali, rejla co zina zemci. A všichni nejžiši, tam myslí jen dobej. No, pěkné. Moc pěkné. A to je, prosím, teprve začátek. Až budu větší, naučím se hrát na housle, nebo budu trápit kočky, koupím si hřeben. No můj bože, těch možností, ale už aby to začalo. Podle paragrafu 836... Napřed se přirozeně museli odbít jakési formality, svět není holubník. To jsem chápal od začátku. Jménem republiky. Konečně jsem vykročil do života. Podporován hezky z každé strany. Levá, pravá, levá, pravá, levá, pravá, levá, pravá, levá, pravá. Nohy se mě, pravda, trochu pletly, chodit jsem ještě nedovedl, ale pánové byli trpěliví. A ten, ano, ten s tím deštníkem, ten mi slíbil pár slov do života. Jen co mě samozřejmě pánové rozvinou. Vyveďte odsouzeného. Kéž se tak stane. Snad ti Bůh odpustí. Pomodleme se, synu. Znáš ty vůbec desatero? Vyhodil jsem ho oknem. Co jsi vlastně udělal tomu muži, že zemřel? Jenom těm, kdož upřímně lituji svých hříchů, patří život věčný. To by bylo moc dlouhé. Tak mi pověz všechno, co ti žít ve svědomí, synu. Vstávat! Poprava! Liceum, kde jsem byl vychováván, mělo vynikající pověst a pedagogický systém byl velmi rozumný. Hoši zvlášť, dívky zvlášť. Stejně tak mělo ředitelství porozumění pro naši přirozenou hravost. Můj bože, jaké taškařiny jsme to vyváděli. No a tak jsme byli nenásilně,
formou hry vedení k tomu, abychom vyspěli ve zdatné jedince a mohli později, v budoucnu, zastávat odpovědná místa ve společnosti. Když jsem se tak rozhlížel po svých dětských kamarádech, říkával jsem si, no jistě jsou mezi námi budoucí generálové, budoucí ministři, no kdož pak ví. Jednou z výchovných metod bylo vracení mináže. Když jsme odevzdali všechno, tedy do posledního zrnka rýže, měl každý z nás opravdu stejně. A tak jsme vyrůstali nedotčeni sobectvím a jinými ošklivými vlastnostmi, které zbytečně kazí charakter. Taky jsem byl veden k samostatné práci a ta se mi stala časem radostí. Bez rozlepování sáčku jsem si ani nedovedl život představit. Tak je co sáček, to kus mládí. Čím budeš, Bedřichu? Ptali se mě moji druhové a já jsem říkal rozlepovačem. Ach, ty chlapecké sny. Vůně k lihu mi byla vším. Netušil jsem, jak brzy si zamilují maso a krev. Když se přiblížil den, kdy jsem měl vstoupit do praktického života, měl jsem chuť se vzbouřit, když mě řekli... Odveďte odsouzeného. Ne, prosím. Máte k tomu ještě co říci? Soud shledal obžalovaného vinným a odsuzuje ho podle paragrafu 382. K trestu smrti. Nebojte se. Uvidíte, že všechno dobře dopadne. Jak myslíte, že to skončí, pane doktore? Soud se odebere k poradě. Konečně rozumné slovo. Ano, přiznávám se. Tak co, udělal jste to? Jak dlouho budete ještě zapírat? My to všecko víme. Ale vždyť vy lžete. Ticho, nebo dám vyklidit sám. Vždyť vám říkám, že jsem nikoho nezabil. Dám se vás naposled. Zabil jste svou ženu a jejího přítele, nebo ne? Ničeho jsem si prosím nevšiml. A to, že z toho kufru kape krev, to vám nebylo nápadné? Možná, že domovník nebo pradlena. A kdo dal tu mrtvolu do vašeho kufru? Pan soudce. Už se mě jednou ptal. Kdo se vás už na to ptal? Já nevím, co chcete ještě vědět. Pan soudce se mě už na všechno ptal. Obžalovaný, ještě otázku. Jmenuji se Bedřich Friedrich, řezník, narozen 1.9.1889 v Trumberku. Kdo jste? Jak se jmenujete? Narodil jste se? Vůbec ne. Netrpíte žádnou duševní poruchou? Tak a můžeme začít. Zbývalo ještě pár formalit a pak navždy s Bohem. To víte, odejít z míst, kde se člověk učil to základní, kde se učil sedět, chodit, kde znal každou mříž, to není lehké. Ono se to řekne, běž a starej se sám o sebe. Naštěstí jsem dostal od vedení licea aspoň něco do začátku, prsten od pana ředitele. Hřeben. Nůž 11,60 Kč, hodinky s řetězem, klíče, jeden starší kapesník, ale také krásné, překrásné stříbrné náramky. No, bylo to milé. Sbohem, můj rodný dvore, sbohem. A tak se přede mnou otevřel svět,
se všemi svými pohádkovými možnostmi. Jste zatčen! Jak to můžete vědět? To jste udělal vy! Ruka! To je vaše žena! Bohužel, už ji nemám celou. Zakuste si. Fuj. Hlava. Noha. To je ženská. Nevím. Možná ptačí zob? Co máte v tom kufru? Jděte to sem! Mám tady podezřelýho muže s velmi podezřelým kufrem. Jděte se vyčpát, nebo travujte! Promiňte, pane komisaři. To bylo mé první setkání s prostými lidmi. Ach, kolik dobroty se skrývalo pod její drsnou slupkou. Vedli mě doslova za ručičku. Nedovolili, abych přepínal své mladé síly a dělali mi dokonce nosiče. Ale když jsem pak zatoužil po větší samostatnosti, tu mi nečinili žádných překážek. No prosím, prosím, zkus to sám. A jaká pyšná radost se zračila v očích mému průvodci, když viděl, že si vedu stále líp a líp. Uprostřed takovýchto lidí nemohu být nikdy sám. Ne, vždycky se bude o koho opřít, komu požalovat, s kým se podělit o svou radost. Věděli, že budu potřebovat ženu, dali mi ji i s kufrem. A teď jsem stál tedy nad svou budoucí družkou, trochu v rozpacích, a nevěděl, jak poděkovat. Ten dobrý muž, ten to snad vycítil a vrozený takt mu velel, aby se diskrétně vzdálil. Nedočkavě jsem uchopil svou ženu a hnal se vstříc životu, lásce a štěstí. Dům, v němž mi byl přidělen byt, vypadal celkem solidně. To mě uklidnilo. Nemohlo mi být samozřejmě lhostejné, do jakého hnízda nesu svou nastávající. Zatím byla ještě rozložená a věděl jsem toho o ní dost málo. Akorát to, že váží nějakých 70 kilo, což bylo slušné. No rozhodně lepší než nějaké 20-kilové vyžle. Ani byt se mi nezdal špatný, naopak. V liceu jsme měli například mnohem menší okna. Ovšem pořádek, to se zase nedalo srovnávat. Ale uklízet nebudu, řekl jsem si, nejdřív dám dohromady ženu, pak se do toho pustíme oba a bude to raz, dva. Nebylo to ovšem tak jednoduché. Popravdě řečeno, byla to první žena, s níž jsem se setkal. Zpočátku vypadala dost nezajímavě. Z okna licea jsem občas ženy vídal, to je pravda, jenže většinou byly už složeny. A návod přiložen nebyl. Věděl jsem, že jak si ji složím, takovou ji budu mít. Stačil by malý omyl a může vzniknout nějaká podivná věc, s kterou bych se potom nemohl ukázat ani na ulici. Jak ji vlastně budu říkat? Natálie? Nebo Eulálie? To je moc dlouhé a život je tak krátký. Už to mám. Julie, Julie.
Připadal jsem si jako stvořitel, jako Bůh. A tehdy jsem se rozhodl pro celý život. Budu řezníkem. Byla krásná. A já jsem poznal, že ji miluji. Byla božská, byla okouzlující. Byla sestavena velmi zdařile a naše štěstí tudíž mohlo začít. V koupelně ovšem ne. Jak bylo její tělo ohebné a lehké a měkké a vláčné. Byl jsem stržen tou podajností. Hop. Ještě prstíček. Málem bych byl na něj zapomněl, ještě by si mohla myslet, že neumím do pěti počítat. Byla půvabná. Ty pohyby. Ta grácie, ten šarm, ta gesta, ta noblesa, ten temperament. Stačilo odstranit malou vadu na kráse a už jsem slyšel její první něžná slova. Zabil to ty zvíře! Jenže život, jak jsem poznal, je pln záludných překvapení. Místo, abych s Julií strávil první příjemné odpoledne a v klidu jí nastínil perspektivy společného manželského života, stalo se něco naprosto neočekávaného. Objevil se jakýsi pouliční povaleč, který si patrně myslel, že Julie byla stvořena pro něj. A s drzostí jemu vlastní přiletěl z nenadání oknem, aby ničil mé štěstí. Jmenoval se Ptáček. Teď budeš koukat. A také koukal. Donutil jsem ho, aby mě pomáhal při úklidu. Nevedl si přitom špatně. Vzal si na starost půlku pokoje a práce mu šla pěkně od ruky. Modli se! Za spásu svý duše! Fuj, jak to mluvíš! Prašnej pse! Začal se však chovat trochu dotěrně. Ve vší počestnosti, prosím, ve vší počestnosti! Co? Ty jsi vlezl do mý postele? Přišel jsi pouze zahrát karty. Prosím, napřed postel, teď karty. Povaleč se zkrátka nezapře. Aby mi ten lenoch nepřekážel, zavřel jsem ho do skříně. Jenom aby mi neukradl psídečky. Jako kůlník se nazýví. Petřichu, vzpamatuj se, jak to tu bude vypadat. Nezbude z něj, ale ani pírko! Miláčku, co to vyvádíš? Měli jsme toto takové hezké! Chovala se zatím jako malé štěňátko. Bylo jí třeba učit, co je pořádek a co nepořádek. Já tady vím to! Nechápu, o čem to vlastně mluvíš. Zrovna háčkuji. To je překvapení, co? Konečně jsem tě přistihl, ty... Já tady! Ty nejsi v Pardubicích, Bédo? Otevři! Čím ten člověk Julii zaujal to vík pámbu, jestli snad tím, že uměl létat nebo co?
Já jsem si na tyhle frajeřinky nikdy nepotrpěl. Ovšem fakt je, že s ním chtěla zůstat sama a mě vyhodila za dveře. Už jdu, miláčku, už jdu. Najednou jsem pro ní byl paní Slavíčková. Proč to nevím, ale budíš moudřejší, ustoupí, řekl jsem si nakonec, já přece nebudu začínat manželství bůh ví jakým kraválem. Ostatně Julie za nic nemůže. Je na světě sotva pár minut, to já jsem jí měl vysvětlit, že se to nesluší, aby mladá dáma Mirnix Tyrnix vyhazovala manžela z bytu a vymlouvala se na nějaké Pardubice. Julie, cítím, že se ve mně probouzí zvíře. Vyloučeno. Sedí teď ve vlaku. Víš jistě, že se manžel nevrátí. Je těžké ubránit se, váš. Jsem přece vdána. Budu se před tebou stydět, ne. Nebraň se. Chceš dělat, Jene? Pojď to uděláme si pohodlně. To není možné, Jene, ne. Ne. Teď to bude ještě hezčí, uvidíš. Kam mne to vlečete, až dosud to bylo tak nevinné? Ne, to přece nejde, Jene. To bude památka. Prsten. Božínku, to jste nemusel. Proč? Je v tom snad něco špatného? Výborné. Bojím se, že snad překročíme meze čistého přátelství. Víte, co je mým snem? Aspoň jednou v životě vás políbit, Julie. To já pekla. Výborné. Báječné, skutečně báječné. Poslužte si hlavně, že vám chutná. Jsem vždycky přechutný. Extra. Výborné. Chutná? Výborné. Delikatesa. To se vám povedlo, no? Děkuji vám, Julie. Dobře, říkejte mi Julie. Rád bych vám říkal Julie. A vy mi říkejte Jeníku. Nebo Domino. Co kdybychom si zahráli v karty? Pani Friedrichová.
nemáme co skrývat, přišel jste mě vlastně jenom navštívit, pane ptáčku. Váš manžel by měl mít z našeho přátelství vlastně radost. Začínal jsem být trochu nervózní. Co když dojde, nedej bože, k nějakým důvěrnostem? Julie byla jen tak v noční košili, co když jí ten hejsek začne oblékat? Ale ne, to by si snad nedovolil. Dovolíte, abych poněkud stáhl v žaluzi? To dělal strýc, zemřel na pakostici. Jak roztomilé. O, jak noblesní. Sedneme si v salonku, máte rád kávu? Naopak. Je to vzorně uklizeno. Pojďte dál, moc se nedívejte. Nečekala jsem vás. Mám tu trochu nepořádek. To znamená, že jste sama? Prase. Telátko? Manžel jel k příbuzným zabíjet. To je něco pro vás, květinky. Manžel je doma? Vítám vás. Jak roztomilé. Dobrý den. Už jdu, hned. No tak konečně. Už jsem si chtěl oddechnout, když v tom jsem si všiml něčeho, co mnou otřáslo. Vám není nic nápadné? Ani to, že ten povaleč k nám přiletěl bez kravaty a teď si tu vykračuje v psích dečkách? Tedy já jsem holubičí povaha. Ale tohle na mě bylo moc. Aby vlastní žena rozdávala mou garderobu, proto přece musela mít důvod. Ano, nebylo pochyb. V těchto tragických hodinách mého života vstupoval mezi mne a Julii sok. Doma jsem zjistil, že mám dítě. To mě poněkud zarazilo. Měl v tom prsty pan ptáček, nebo jsem si toho předtím nevšiml? Zatracená roztěkanost. Nezbylo, než se tvářit jako že nic. Papa, miláčku. Rozluč se s tatínkem, jede zabíjet prasátko. Jo. Tu sestřenici bych rád viděl. No dovol. Jejich plný les, šlapali jsme po nich. Koupila si houby, hm? S čím je uděláš? Se sestřenicí. Kde? V lese, se sestřenicí. To je dost, že jdeš. Rád bych viděl, kde jsi byla tak dlouho. Já si tady hraju, hlídám holku a už jsem dávno měl sedět ve vlaku. Jen klid, říkal jsem si. Jenom klid. Však my se na tu sestřenici podíváme. Nesmírně mě mrzí, že musím nahlát. Milostivá paní. Vždyť s čím se má snoubit opravdu přátelství, ne-li s pravdou. Se sestřenicí. S kým řeknete, že jste byla? Myslím, že jsem šlápla na nějaký střep. Opravdu? Ani nevíte, jak jsem rád. Můžete mne navštívit. Manžel někam odjíždí. Tak přece. Spíral jsem se tomu uvěřit. Ale nemělo smyslu zavírat oči před pravdou. Ať byla sebevtvrdší. Připadám si s vámi jako děvčátko. Líbím se vám. Ano, je to hnusné. Písek je lepší. U jezera nebylo žádné bahno, vzpomínáte? Op. Tohle by můj manžel nikdy nedokázal. V tom měla pravdu. Už jako dítě jsem nerad skákal z vody nohama napřed. Co pak člověk ví, kam dopadne potom? Komu skočí na břicho nebo na svačinu? Mně se to zdálo nezodpovědné. Panu ptáčkovi ovšem ne. To bylo typické. Není vám jí líto? Taková krásná ryba. Děkuji, paní Fridrichová. Děkuji. Je to ale nádherný den. Má takové zvláštní kouzlo. To je věc cviku. Božínku, kde vy ty ryby jenom berete? Věděl jsem moc dobře, kde je bere. Vždyť se tak živil. Okrádal ubohá zvířata v zoologické zahradě a svůj lup schovával v kočárku naší pavlínky, která z toho mohla mít pěkné oplétačky. Božínku, to je neuvěřitelné, jak jsou štědří. Mm-hmm.
cvičitelé odměňují celými metráky ryb. Není to zrovna lehká práce naučit je tyhle neuvěřitelné kousky. A nebo vy si myslíte, pane ptáčku, že tohle dokáže každé zvíře? Co je to pro něho celý chleba? Snad nás nikdo nevidí, je to totiž přísně zakázáno. Proto sem chodím na oběd. Člověk se tu levně nají. Chápu, ale proč zrovna mezi těmi zvířaty? Tolik jsem toužil vás spatřit. Co jste říkal? To je snad příliš silné slovo, ne? Od té doby, co jsem se naposled topil, jsem na vás myslel celý ten čas. Přesně 2 hodiny. Jsem dochvilná, vidíte? Spíš hladová. Jak jsou ta zvířata strašná, slyšíte? Povídám, jako vy. Nerozuměla jsem, mluvte hlasitěji. Onoho dne jsem zaznamenal v chování své ženy vůči panu ptáčkovi mírné odcizení. Vysvětluji si to docela prostě. Jeho drobné krádeže konečně otevřely Julii oči. Něco jiného je totiž okrást bankovního úředníka a něco jiného ožebračit hrocha. A právě ta němá tvář, tolik bezbraná, pomohla mé ženě pochopit, že surový padouchý sotva, kdy nahradí manžela, který v potu tváře zajišťuje den co den rodině plný stůl a ženě pocit štěstí. Cítil jsem, že mám vyhráno. Za pár dnů zbudou panu ptáčkovi jen torza vzpomínek. Tak ještě 1 nebo 2 schůzky a bude konec. Děkuju vám. Děkuju vám. No tak si teda jeď. 3 hodiny ulví klece. Tvoje žena? Má rande s jedním chlapem. Co tak najednou? Vždyť to je Frantova záležitost. Puste mě do zoologický. Pane mistře, začal jsem mít znovu radost ze života. Práce mě bavila. Krávy a telátka mě zrovna rostly pod rukama, zatímco jsem dlel myšlenkami u své nejdražší. Měl jsem plno krásných představ o naší budoucnosti. Až ptáček zmizí, koupím Julii něco na sebe. Nějaké pěkné šaty, takové k tělu, které hezky padnou. Také jsem si umínil, že Julii obstarám služku, aby měla víc času a mohla si ráno v klidu poležet. Stačí, když bude vstávat po 10. Pak by mohla jít buď nakoupit, nebo na porážku, na procházku. A o dovolené rozhodně pojedeme někam daleko. Julie milovala hory. A já byl pln dobré vůle dopřát jí to potěšení. Ach, to je úžasné. Ano, to je úžasné. To bylo úžasné. Protože Juliina známost se zvolna řítila ke svému konci. No to mravní klopítnutí pana ptáčka v zoologické zahradě se stalo překážkou, přes níž se Julínka nedovedla přenést. A tak nadešel den jejich posledního setkání. Myslel si, že ho nevidím. Ale já jsem jako ostříž sledoval, co se děje. A pásl jsem se na té truchlohře. Jak zničeně a zkroušeně se tvářil. Patří ti to, hejsku. Tady máš to své létání do 3. patra a skákání nohama napřed. Aspoň poznáš, že skutečná láska znamená mnohem víc. Svět je sice plný podvodníků a povalečů, kteří se válí v mravním bahně a ženou se za svými hamižnými cíly. Ale pravá láska, ta vítězí nade vším. Oh. Koňské řeznictví, miláčku. Co si za to koupíme, Bédo? Kominíka. Co říkáš? Koho si ráno potkal? Takových peněz. Na ten den sotva, kdy zapomenu.
Přinesl mi vrcholné štěstí, ale zároveň i strašlivou katastrofu. Ten den jsem totiž na dostizích prohrál celé své jmění, ale do posledního haléře. No, takový je život. Hodí vám nenápadně lísteček. Zmizte. Jste neobyčejně laskavá. Já ano. Vzpomněl jste si někdy na jezero? A na mne? Víte přece, že zbožný koně. Kde se tady berete, pane ptáčku? Pan ptáček zmizel z našeho života, ale místo něj tam vstupovala bída. Nebylo lehké tvářit se, jako by se nic nestalo. Srdce mi krvácelo, když jsem odevzdával balíky těžce vydělaných 1000 korun, které nám oběma mohly v budoucnu zajistit klidné dětství. V největší nouzi nám pomáhala jen naše malá Pavlínka. Bůh ví, kde se to v tom dítěti bralo. Ona měla opravdu smysl pro hospodářské problémy naší rodiny. Stačilo jí trochu ohně a už z něho trpělivě tahala, co se dalo. Tu 100 korunu, tu aspoň 5 korunu. Díky tomu robátku se nám vedlo čím dál tím líp. Představte si, dávala nám až 2 litry mléka denně, což znamenalo 700 litrů mléka ročně. Tak jsme se časem domohli slušného majetku. Snažili jsme se občas Pavlínku odměnit nějakým dárečkem, nelitovali jsme námahy a trpělivě jsme vysávali vzduch z balónku, jen abychom slyšeli radostný smích a nadšené výskání toho skromného, velmi skromného tvorečka. Bohužel dlouho jsme se neradovali. Naše milované dítě bylo každým dnem menší a menší. Už nedovedlo zapalovat ohýnek, ztrácelo zuby, přestávalo chodit, polehávalo, až zůstalo ležet definitivně. Vážilo už pouhé 3 kila. Tušili jsme, že konec je neodvratný. A skutečně jednoho dne jsme Pavlínku ztratili navždy. Naštěstí dlouho jsme truchlit nemuseli. Dozvěděli jsme se radostnou novinu, že se nám brzy narodí tchán. Julie už nebude sirotek, protože bude mít tatínka. Byli jsme teď víc vědaví, jaký asi bude. Říkalo se, že to bude jednou bohatý a rozšafný pán. Zatím byl velmi vkusně zabalen. Plní nedočkavosti nesli jsme si ho domů. Radostné události tchánova narození jsme se však bohužel nemohli zúčastnit. Byli jsme s Julií daleko, daleko, zatímco tchán byl ještě v inkubátoru. Zpráva o jeho narození nás zastihla v romantickém prostředí Horského jezera. Když jsme připíjeli na jeho spokojený život, uvědomil jsem si své vlastní štěstí. Jak bylo moudré, že jsem přivřel oko nad milostným pokleskem své Julie. Má tehdejší rozvaha přinesla své plody. Byli jsme šťastní. Kdo by potom nechápal mocné vzplanutí zloby v mém srdci, když se z nenadání objevil ten povaleč, aby se znovu vetřel mezi Julie a mě? Žasl jsem, s jakou nestoudnou drzostí se domáhal Julíny pozornosti. Zraněn v hloubi své pokořené duše jsem si marně kladl otázku, proč to ten člověk vlastně dělá. Thank you.
jakým právem se domnívá, že budu nečinně přihlížet, jak se znovu bortíme štěstí. Tak šťastná, že nejste utopen. A tehdy jsem se rozhodl. Ten člověk musí zemřít. Je to hrozné, co říkám. Ale nebylo přece možné, aby tento darmošlap do nekonečna unikal trestu. Žije! A vůbec jsem si nepřipadal jako vrah. Ne a ne a ne. Protože já jsem nevraždil potají. Tak. Rozhodl jsem se, že ho utopím veřejně. Tak, jako se kdysi topili cizoložnice. Ani mě nepřekvapilo, že všichni přítomní s tím živě souhlasili. Znali ho přece ptáčka. A znali ho jako obtížný hmyz. Oni byli rádi, že konečně, konečně přestane obtěžovat. Tak. Bedo! Bedo! Necítil jsem nejmenší vinu. Co mě však zarazilo, byla Julie. To se ti povedlo, Pedro. Bylo to až neuvěřitelné. Ona se smála. Sotva pár okamžiků poté, co muž pro něž zrazovala rodinu, zmizel ve vlnách, se smála. Její bezcharakternost mnou otřásla. Trumf. Prchal jsem z těch míst, kde jsem poznal pravou tvář ženy, kterou jsem až do včerejška miloval. Věděl jsem, že po těchto událostech je náš další společný život zhola nemožný. Ano, rozejdu se s Julií. Rozejdu se s ní, jen co se vrátíme domů. Tak, musíš se posilnit před tak namáhavou cestou. Julinko, o růže mi ani tak nejde. Honem, dej to zem. Moment, Beďo. Trpělivost růže přináší. Byla snad blázen. Já měl hlad. Jiná by za tu dobu upekla krocana. Ona nebyla schopná namazat mi ani krajíček chleba. Moment. Chovala se jako pomatená. Co tam pro boha děláš? Já už hlady šilhám. Julinko! Julí! Já jsem tvoje malá kuchařinka, viď? To taky, ale spíš volský voko. Jíš ráno sardinky, Beďo? A taky pražanku, list paní a dívek a český slovo. To všechno zařídí domovník. Musíme odříct mléko. A co pak, který dostane vedříšek k papání? Župan. Hledáš něco? Třeba vajíčka na měko. Udělám něco výtečného k snídani. Jsem zvědav. Víš co? Dobré jitro. A tak nastala naše poslední svatební noc. Nebylo to lehké vrátit jí pel nevinnosti. Tolik si mi ublížil. Naopak, Julie, naopak. Již nebudu tvoje děvčátko. O to mi právě jde. Ach, Bedřichu,
proč nemyslíš na mé štěstí? Ještě chvíli. Proboha, Bedřichu, co děláš? Jsi pana. Ne, nechci. Nechci, Baďo, ne. No, zvykneš si na to. Baďo, zhasni. Což mne nemiluješ? Vůbec ne. Baďo, bojím se, to bude hrozné. Přijdeš tomu brzy na chuť, uvidíš. Proč tolik spěcháš, Baďo? Přestává se mi to líbit. Tak, to jsem rád. Uklidni se, miláčku. Nikdy jsem nebyla před žádným mužem jen tak v košilce. To snad nemyslíš vážně. Ještě knoflíček? Budu se před tebou stydět. No. Ne, to je hrozné. Co bude, ne? Nespěchej tolik. Vždyť to bylo dosud tak hezké. Ne, ne. Beďo, co kdybychom dnes spali ještě každý zvlášť? Ano, a navždy. Miluješ svoje děvčátko? Nastala chvíle, kdy jsem vracel Julii zpět její rodině. Mohl jsem tak učinit s čistým svědomím. Dostal jí zcela neporušenou. Jásot a otázky nebrali konce. Jaké bylo její manželství? Kdy vyletí na kazatelnu? Jak se těší na léta nevinnosti? To všechno tak páté přes deváté, však to znáte, jak to vypadá, když se sejdou všechny tetičky, nepteře, sestřenice, aby byly přítomny tak významné chvíli, jako je vstup vdané ženy do stavu svobodných dívek. A díval co, vlod co toho máš umežnit se čestem s něho. Ne to byš dvoch možnil obsat lidí v kuse, nebožka, božka. Lidu jí dan mám do těch dít, líp jen se čo nechala, čo dali mezi vid. A než je umal vymát se čestem, já se čka jo, jízdě dvou vždyš a notřeť, dvo. A to jde do toho. Užil jsem vhodné příležitosti a zbavil se nejrůznější veteše, která mi léta překážela v bytě. Opravdu krásné, děkuji. Děkuji. Srdečný dík. Děkuji. Tetřívek, děkuji. Děkuji. Děkuji, Amálko. Dík. Děkuji, tati. Srdečný dík. Děkuji. O, takový nůž, k čemu to? Děkuji, tetičko. Je na zabíjení. Na maso, Julie, na maso. Zbývaly poslední formality před tváří Boha. S Pánem Bohem, nechť vás provází životem stále štěstí. Co Bůh spojí, člověk nerozdvojí. Ano. Julie, ptám se vás před Bohem, berete si zde přítomného Bedřicha dobrovolně za muže? Ano. Bedřichu, ptám se vás před Bohem, berete si zde přítomnou Julii dobrovolně za ženu? Ne. Netlačí vás to do kolenou? Jedna etapa mého života tedy končila. Plnými doušky jsem pil vůni svobody, která mne omamovala. Bral jsem si poslední drobnosti, na které jsem zapomněl a loučil se s největším omylem svého života. S Bohem, kéž se už nikdy nespatříme. Tehdy se mi rozbušilo srdce
jako splašený. Spatřil jsem dívenku, která mě rázem okouzlila. Jmenovala se Aneška a živila se pleněním výkladních skříní. Byla to láska na první pohled. Od té chvíle jsem myslel jen na to, jak získat její ruku. Je to náhoda nebo osud? A když jsem viděl, s jakou láskou se dotýká těch údů, poznal jsem v ní spřízněnou duši, která porozumí mé složité povaze a pochopí mě jistě lépe než taková Julie. Bohužel, netušil jsem ještě, kolik útrap mi bude překonati, než si s Aneškou navždy spočineme v obětí. Oslavoval jsem svobodu zkrátka trochu bouřlivěji. No což, za pár dní budu chlapík a začnu nový život s Aneškou. Ale ta hrůza, když jsem viděl, že Julie je opět po mém boku. No to snad ne. To je šálení smyslu nebo zlý sen. Co to má pro Boha znamenat? A byl zde dokonce i tchán. Chce mi snad Julii vrátit, ačkoliv na to zrovna nevypadal. Tak, tak. Děti moje. Pokud jsem správně pochopil, rozhodl jste se, pane Rado, nečinit mi žádných překážek. Bohužel, myslím, že pan Bedřich má pravdu. Milostivě se to nemuselo přece stát, kdyby byla rozumnější. Tchán naštěstí neměl námitek, ale co čert nechtěl. Jako z udělání se zrovna v téhle chvíli narodila tchyně. Její takhle byla to hodná a tichá žena. Víte, pokaždé, když vidím, že se nějaký nový život klube na světlo, ať je to kuřátko nebo krokodýl, mám z toho upřímnou radost, ale tentokrát ne. Nějak jsem tušil, že je zle. Jen přes mou mrtvolu! Naštěstí jsem tam ještě já! Já nic takového nepřipustím! To snad ne. Co to říkáte? Milostivá paní, rozhodl jsem se a svoje rozhodnutí prosadím. Já vám překazím vaše plány! To buďte ujištěni! To teprve poznáte, kdo jsem já! Já vám ukážu, co dovedu! Hádnej bod! Hůjde vám do služák, pomávaj! Háj mě, co dětá z operu! Větší letu bod! Jiná, ale šavní se nešmávaj! Tam měla, pane vyřídilku. A to prosím, ještě nechodila do školy. To bude jednou metr, až dospěje. Tím spíš se musím z téhle rodiny dostat stůj, co stůj. Když ne po dobrém, tak po zlém. Rozhodl jsem se, že jim vrátím Julii násilím a zmizím. Když jiní mohli podniknout únos, proč já bych se nemohl pokusit o přínos? A vedl jsem si přitom velmi chytře. Mezi tolika husami se Julie docela ztrácela, takže rodiče neměli ani tušení, co se to vlastně blíží k jejich domu. Julie vůbec nechápala, co se děje. To tupé stvoření si snad myslelo, že jde o nějakou legraci nebo co. Usnula klidně jako špalek, což bylo dobře. Budou se asi divit, až najdou Julii v její ložnici. Tohle se tedy podařilo. Cesta k mé milované byla otevřena a já byl opět volný. Teď rychle za Aneškou. Ale běda. Kdo mohl tušit, že mi Julii šupem vrátí? Začalo to vypadat jako ping-pong.
Než jsem stačil zbalit kufry, měl jsem Julii na krku znovu. Byli prostě rychlejší než já. Začínal jsem být zoufalý. Ach, Bedřichu, hlavně, že jsme spolu. To je to hrozné. Rodiče nám brání v naší lásce. Nejhorší bylo, že má bývalá žena preptala pořád něco o lásce. Zřejmě ji navedli. Zbývala tady poslední možnost dohodnout se v klidu jako rozumní lidé. Považujte naše rozhodnutí za definitivní. Já od svého rozhodnutí neupustím. Mám charakter, pane Rado. Cože, jaká to troufalost? Víte, kdo jsme a co znamená naše rodina? No, krávy, prasata a podobně. Zkrátka dobytek, pane Rado. Bedřich zabíjí telátka. Víš, maminko? To je i můj zájem. Jako dobrá matka vím, jak je to důležité. To je všechno hezké, ale mě zajímá jiná věc. Co je vlastně vaším oborem, pane Friedrichu? Vzpomínky. A hlavně vnoučata paní Radová. Tušil jsem to. Ale co nám ubohým zůstane? Vaše dcera. Vaše dcera Julie. Samá voda. A co to je, pane Friedrichu? Nějaký koberec nebo co? Nejspíš nějaká starožitnost, vidíte? Pane Rado, paní Radová, byl bych šťastný, kdybyste splnil jedno mé vroucí přání. Dcera nám naznačila, že máte jakousi prosbu. Ano, trochu rumu. Máte rád do čaje něco ostřejšího? No tak, Julinko, pobízej našeho milého hosta. Doufám, že zůstanete navždy přítelem naší rodiny. Ani nápad. Takový čin by se měl zveřejnit. Jste odvážný chlapík. Prosím, pojďte dál. Dobrý den, paní. Friedrich. Tatínku, maminko, to je pan Bedřich, můj zachránce. Kdo to jen může být? Zašel jsem do kabaretu. Oblíbil jsem si jeden experimentální podnik. A sice pro jeho ryze morální snahy. Celý večer se zde dívky za doprovodu hudby oblékaly do různých teplých šatů, což jsem jako revmatik upřímně schvaloval. Ale v tom mi stuhla krev v žilách. Julie tu byla zas. Cítil jsem, jak mě obcházejí mrákoty. Netěší mě život, když vím, že nepatříš jen mně. Proboha, Julie. Máme snad všichni spáchat sebevraždu. Proč ne, Béďo? Jen klidně začni. Julie, chtěl jsem s tebou mluvit o vážných věcech. To bych asi nikdy nedokázala. Byl bych snad docela propadl bez naději, ale jako zázrakem se objevil muž, který mě přivedl na jediné možné řešení. Julie musí prostě zmizet. Vzpomněl jsem si, jak lehce jsem se zbavil pana Ptáčka, na který ještě jedna vražda. No, co se dá dělat? Vražedný plán vyžadoval vhodné alibi. Má lásko, vaše sebevražedné pokusy mi drásají srdce. Miluji jen vás a rád bych vás o tom přesvědčil. Přijďte dnes večer do kabaretu, rozptýlení vám jen prospěje. Váš milující Bedřich Friedrich. Ale vrozená opatrnost mě přiměla k tomu, že jsem i toto alibi nakonec pracně zničil. Mazal jsem za sebou všechny stopy. Přikročil jsem k činu. Místo bylo dobré, nikde ani živáčka. Bude to vypadat jako sebevražda. Bránila se jako šílená, což narušilo můj plán. Tak. Stůjte! Stůjte! Bohužel,
Měli svůj jízdní řád a nechtěli se vrátit. No, moje chyba. Příště musím být rychlejší. Julie je jenom trochu ohluchla, jinak nic. Tentokrát jsem na to šel líp. A? Podařilo se. Julie! Proboha! Julie, co to děláš? Nedělej to! Udělala to. A tím ztroskotal i můj druhý pokus. Jako vrah bych si nevydělal ani na tabák. Sklíčen neúspěchy a sužován touhou rozhodl jsem se konečně k činu. Nastěhoval jsem prostě aranžérku Anežku k sobě. Byla dojata a šťastná, že bude žít po mém boku. Její výbava mě připomněla dávné události a mé srdce si postesklo. Proč tehdy neměli na skladě kufr s touhletou dívenkou? Všechno mohlo být jiné. Co se však nestalo? Ta dotěrná Julie tu byla zas. To už byl ale vrchol. Co jste mi to udělal, pane Fridrichu? Myslela jsem, že mě milujete. Vyloučeno. Teď s tebou konečně vyrazím dveře. Slibuje si, že se vezmeme. Ovšem. Samozřejmě. Ty dovolíš, aby se tady roztahovala takováhle? Tak dost, řekl jsem. Kolik bylo v mé Anežce dobroty. Vždyť za to všechno, co nám Julie prováděla, věnovala jí ještě zdarma několik pěkných příčesků. Musel jsem jí okřiknout. Tak dost! Ona by se snad byla rozdala. Vy máte jinou? Ty máš jinou. Kdo je ta žena, pane Fridrichu? Co tady chce? Ta ženská! Bedřichu! Anežko, já přece říkal, abys nepodíla. Tak? Julie tedy vypudila mou milovanou Anežku? Zloba mnou zalomcovala. Rozhodl jsem se na místě zprovodit tohoto prokletého tvora ze světa a tím, co mi zrovna přišlo do ruky. A to je ono. Už aby bylo po ní. Už aby bylo po ní a já mohl běžet za Anežkou, volat, vrať se. Má touha probodnout to její hrdélko. Ten její chřtán byla strašná. Tak. Tak. Tak, ještě trochu hlouběji. No. Kost už by tam seděla. Teď ještě upevnit. Tak. Tak. Ale moment, ještě se přesvědčíme hmatem. Prsty jsou přece nástroj nejcitlivější. Hotovo. Teď už jenom zbývá čekat, až dodýchá. To nic, pane Fridrichu, to nic. Asi nějaká kůstka. Je to znamenité. Ta chuť. Běda. Ona měla život jako kočka. Byla by snad strávila i žací stroj. Zmocnila se mě strašlivá myšlenka, co když je Julie nesmrtelná. Jde vám to hezky? Vidím, že máte zkušenost. Jaká ironie. Dříve to jsem skládal jiné věci, než tyto ubohé mřenky. Kam jsem to klesl? Vy nejste jenom dobrovolný hasič. Vy jste i kuchař. Ta urážka mě přivedla na fantastickou myšlenku. Jaká nenapadá člověka každý den. Bylo mi jasné, že minuty Julii na života jsou tentokrát definitivně sečteny. Takhle jsem vás vlastně viděla poprvé
Pane Friedrichu, Božínku, jako by mi kdo si šeptal, že začíná něco velkého, něco krásného, co bude trvat věčně. Ale kdež? Ještě chvilku a je konec. Ten žebřík je ale dlouhý. Ve vaší náruči jsem tak bezpečná, nic se mi už nemůže stát. No, to se teprve uvidí. Škoda bude asi značná, vidíte? Začínám věřit, že mi vás vložil do náruče sám osud. Snad kočka, ne? Ten požár přece musel někdo způsobit. Bylo to tak strašné, co kdybych byla uhořela. Na tom snad nezáleží, slečno. Vděčím vám za svůj život. Kdo vlastně jste? Vy statečný, dobrovolný hasiči? Teď zavřete oči, občanko. Pozor, ať nedostanete závrať. Božínku, taková výška. A už se nebojte. Přece to nejhorší máte za sebou. Tak, hop, klid tvému popelu, Julčo. Konečně volný spěchal jsem za Anežkou. Ale jaká váhavost se zmocní člověka, když konečně dosáhne cíle. Bohužel, věděl jsem, že za vraždu Julie mě čeká spravedlivý trest vězení. Dlouze, předlouze jsem se loučil se svou milou, přesvědčen, že čekání její lásku nezlomí. Plných 30 let jsem strávil za mřížem. Byla to těžká léta. O vodě, o suché kůrce. Jedinou útěchou mi byla láska mé Anežky, která na mě opravdu těch 30 let věrně čekala. A přišel den a brány vězení se otevřely. O věnčení šedinami stáří jsme oba, stařeček a stařenka, kráčeli podzimem života žvatlající sladké nesmysly. Konečně šťastný.